Před rokem byla v Honkově ulici zahájena stavba odlehčovací služby, za kterou město zaplatí více než 96 milionů korun bez DPH. Samotné stavbě ještě předcházely demoliční práce na starém objektu, který se zde nacházel. Nyní je již hotová hrubá stavba a pracuje se na vnitřních rozvodech elektroinstalací, vody, topení a vzduchotechniky a byly zahájeny práce na vnitřních i venkovních omítkách. Tak stavba roste, když si představím, že před rokem jsme tady poklepali na základní kámen, tak za ten rok tady byla odvedena obrovská práce. Já nejsem stavař, ale věřím tomu, že ty práce byly odvedeny kvalitně. Na objektu odlehčovací služby byla dokončena hrubá stavba. V současné době probíhají rozvody všech profesí, to znamená vzduchotechniky, elektroinstalací, vody i topení. Provádí se přeložka vodovodu, přípojka plynu a chystáme zahájení prací na areálových komunikacích. Za mě se to líbí, myslím si, že město Hradec Králové mělo štěstí na dodavatele, že tedy stavba je vedena řádně, vidíme, že je v pořádku, že je všude uklízeno, že tady není žádný nepořádek a já jsem s prohlídkou spokojený. Dokončení stavby se očekává podle plánu na podzim letošního roku. Odlehčovací služba by pak měla zahájit svůj provoz začátkem roku 2022.